Tak hrál jsem už hodně kapelama. A pravda je taková, že jsem před 2 lety se rozhodl, že budu hrát sám. A vůbec jsem žádnou kapelu nehledal, nehledal jsem prostě žádný kluky, se kterými bych dal něco dohromady. No ale díky tomu, že jsem nastoupil do nové práce, do Hope TV, tak jsem se setkal s Petrem na basu, se Štěpánem na klávesi a tak nějak jsme se začali bavit a Péťa Mlýchu říkal, hele, tak já bych rád s tebou zkusil něco. Tak jsme začali něco vymýšlet. Přidal se k nám Lukáš a i když jsem kapelu nehledal, tak najednou kapela byla na světě. A musím zcela upřímně a otevřeně říct, že jsem za to strašně rád. Protože to, jak ty písničky dneska jsme schopni zahrát, jakou jim udělat aranž a barvu a tu náladu, to bych v životě sám s kytarou nedal dokupy takhle. A navíc kluci jsou hrozně fajn lidi a výborní muzikanti. Takže jsme si sedli po všech stránkách. Já jsem šťastný a nechci hodnotit, jestli tahle kapela, kterou teď mám, je ta nejlepší, kterou jsem kdy měl. Ale fakt je ten, že to, jak nám to dneska zní, prostě je skvělý a hrozně rád s nima hraju. Proč dělám muziku? No, protože je to způsob, jak se můžu vyjádřit. Protože hudba je krásná, vyvolává emoce a jak jsem řekl, když něco řeknu jenom slovy, tak to může být hezký, ale když je to spojený s dobrou muzikou, tak to má sílu a dokáže to člověka oslovit a o to se snažím. A samozřejmě to, o čem zpívám, rád bych nebo snažím se, aby člověk měl nad čím přemýšlet. Aby třeba mohl pocítit, že třeba i víra v Boha je normální pro život. Že člověk, který věří v Boha, nemusí být v nějakém obleku, kravatě a sedět někde v kostelní lavici. Ale že to je naprosto běžná součást života a tady v té přírodě si myslím toho Boha člověk může vnímat mnohem silněji. Tak když by se stalo, že by se do první řady sedl Pán Bůh a poslouchal, jestli se mu to bude líbit, tak já bych asi zapomněl všechny texty a taky co mám hrát, ale já si myslím, že by se mu to líbilo. Protože jsou to písničky o životě, jsou to písničky pozitivní, jsou to písničky, které ukazují na nějaký východisko. Velice se mně líbilo na folkovém chvojení, mají takový heslo, že je to festival člověčí muziky. Jo, a myslím si, že je to muzika právě o tom dobrým člověku. A to se snažíme nějak předávat a to nějak prezentovat. Nakolik se nám to daří, to musí posoudit posluchači. To mě jde o jedinou věc, aby to, co hraju, to, co dělám, aby se lidem líbilo, aby si to rádi znova pustili, aby přišel náš koncert, aby bylo komu hrát a aby ty písničky, které děláme, jim nějak v životě pomáhaly.